jen pro muže a který jsou zase určený pro ženy. A pak už byl jen starý, plešatý, obnažený. Čau, kočko. Na něco se tě optám. Není dnes Halloween? A nakonec Joy popadla první kost, co šla okolo. Tak jdeme na to. Joy, hele, nebyl to ten Halloween, jak se tlustej Steve přestrojil za Kaspra a pak si zlomil nos, když procházel zdí? Jo. To já tam byl převlečený za kostlivce. Co? Ne. Ano. Ne. Ano. Hele, to ty jsi mě mojel? Jestli, tak ty mě. Já byl na mol. Nepamatuju si nic od chvíle, co Steve neprošel zdí. Svatý